Tísně Válinka 112, mluvte prosím. Na chodníku a my přijdeme na místo. Děkujeme, nashledanou. Zatleskáme. Na tohoto maličkostí přispějete k záchraně života nešťastníka, na jehož místě se můžete někdy v budoucnu ocitnout i vy. Takže Rážek na sík říká, pokud blízkost nikde není voda, bazén nebo hadice nebo nějaká konec s vodou, udělej dva kroky od toho hrničku, ano, zakryj si vlastně obličej, lehni si a kutáli se. Takže tak. Kutáli se strany na stranu a tím to vlastně uhasíte. Ano? Přijdete na tu vysou. Tak jsme se, když by na papírkovi začala vlastně takhle hořet třeba tady ty kalhoty, tak papírk udělá na kroky, že jo? Tak, zakryje si obličej, lehne si a kutáli se. Když má okolo sebe kamarády nebo nějaký dospěláka, tak je dobrý vlastně sundat pod nějakou bundu, takhle se to na něj hodí a takhle se to vlastně nevyklusí. Každé popálené místo je dobré hladit čistou, nejlépe tekoucí vodou po dobu 10 až 20 minut. Pokud máte možnost, překryjte popálená místa čistým, nejlépe vyžehleným kapesníkem, ručníkem nebo prostěradlem. Druhá si to myslí normálně. No, děte si to.